vlastně tohle je nejdivnější pozice, ve které jsem kdy točila. Wow. Jenom abyste si uměli představit situaci, právě sedíte na toho letňáku na umyvadle, ale já vám chci jenom narychlo, pak vám vysvětlím, co se děje, že to je fakt hnusný pohled. Chci vám ukázat, co si teďka beru na sebe. Beru si tyhle ty krásný Hermiony Yule Ball náušnice a taky si budu brát ten časovač. Tohle je asi ta nejlevnější varianta časovače, kterou mám, protože je takhle obrovská. A to protože já chci, aby byla vidět. Jinak časovače mám asi 4 a doma se rozhodnu, který si beru na sebe, ale jelikož jedu do Harry Potter studií, tak chci, aby byl vidět, ne? Takže takhle krásně časovač. A co si budu brát na sebe, z čeho vás asi střelí, je tenhle ten náramek. Je to v podstatě taková jako fake Pandora, sbírá se to jeden, ten přívěšek stojí kolem asi 100 Kč jenom. Nevím, takže tady chci jenom, abyste se podívali, kolik já jich tam mám. A ne, já si je nekupuju ty přívěsky, ale já jsem měla 2 roky za sebou Harry Potter adventní kalendář a z toho jsem to takhle krásně nazbírala, takže budu cinkat. Ale to si beru a jdu do Harry Potter studií ve 14 hodin, tam mám rezervaci, mám koupenou stupenku, takže půjdeme se podívat na všechny rekvizity. Všichni vzadu je autobus, který nás sem přivezl a já můžu vidět teďka, že sem jde hodně škol, ale tak to se dá čekat, je pondělí odpoledne. A tadyhle můžeme vidět první zajímavou věc, která tady minule nebyla, to jsou tyhle ty obrovské hůlky. Ty tady prostě minule nebyly. Let's go, jdeme dovnitř. Tak já už jsem právě v Harry Potter studiích, já jsem si objednala pizzu, protože já jsem tady o 2 hodiny dříve, jelikož já mám rezervaci až od 14 hodin, dřív to nešlo a mám celý den volno, jak jsem si řekla, že přijdu dřív, půjdu tady do té Harry Potter restaurace a něco si koupím, takže jsem si koupila polévku v kotlíku a pizzu. A jsem zvědavá, jak to přijde, hned jak to přijde, tak vám to ukážu, protože oni to vyloženě nosí, mám tady takovéhle číslo, které vyloženě jim vysílá signál, kde sedíte a oni vás podle toho najdou, což je zajímavé. A já vám ukážu, jak tady vypadá. Tadyhle máme obrovskou mapu. Tamhle teda vlevo, když se podíváte, tak tam si můžete objednat. Potom tam vpravo to vyloženě vyrábí a odtam tady vám to nesou. Tamhle můžete vidět. Servis je tady fakt super. A tadyhle, hnedka za mnou potom, vám ukážu, je taková kavárna, kde mají strašně moc sladkých věcí a dobrot. A tam já potom půjdu. Seven, yeah? Thank you very much. Pizza, yeah? Takže můžete vidět, tamhle odchází chlapec nebo pan, nevím, jak ho nazvat, ale ta pizza je obrovská, já jsem nečekala, že bude tak velká. A ta polívka? Wow, tak v kotlíku to máte. Ten se samozřejmě nechat nemůžete, což je škoda, ale je to úplně nádherný, cítíte se fakt jak v Harry Potter filmu, fakt je v nějaké restauraci. Třeba u tří košky. Ale abych to dořekla, tak tamhle potom se spolu budeme podívat na nějaké sladké dobroty a asi si koupím kafe. A tamhle máme opět další mapu, je to tady nádherný, tak tohle je nejkrásnější místo, kde strávit váš volný čas. Hi. OK. Já vůbec nevím vlastně ta polívka jaká je, já jsem nedočetla to menu, ale strašně mě zaujalo, že vám to je v tom kotlíku a já že jo. Abyste věděli, tak tahle ta polévka s tím chlebem teda stojí 8 liber a potom ta celá velká pizza stojí 12 liber, což jsou krásné ceny na to, že jsme v Harry a na to, že jsou to fakt mega porce. Tohle to chutná trošku a víte co, mně to přijde jak brokolisová polévka, ale kdybych si to měla jako představit v Harry Potter tématu, tak bych řekla, že jsou to rozmíchaný žáby. Normálně rozemletý v nějakém smutíčkovači. Radši si to představovat nebudu. Takže tohle je ta kavárna, o který jsem mluvila. Tamhle můžete vidět celé menu. Je tady vlastně ice cream, zmrzlina, milkshake, horká čokoláda. Děkujeme, pane. Sladké dobroty, každý teda vychází na 4 nebo 5 liber a tam jsou teplé nápoje. A já jsem si teda koupila latte, dali mi to v tomhle hrnečku s žabkou, což
což je paráda, s čokoládovou žabkou. Holka, čokoláda by v tom byla úplně skvělá. A pak jsem si koupila tenhle ten dortík, je to vlastně hulák a vypadá velice vtipně. Takže už je tady docela plno, chvilku to bylo prázdno. A tam můžete vidět malý výběr. There was one constructed for the Harry Potter film series and also one of the largest. This is an amazing set. We want to get those great little shot behind you because they do make for a fantastic photo when closed, and we've got an amazing special effect about to happen inside. It's a set for us just like it did during the film, as it's attached to a single motor with a rotary arm just at the top there. Vždycky jedna z mých nejoblíbenějších částí jsou kostýmy, a to konkrétně teda Gryffindor neboli Nebelvír, protože to je moje kolej. A jak můžete vidět, tady už nikdo není. A my se tedy teďka taky přesuneme dál. Čokoláda, opět ne pravá čokoláda, ale vypadá hodně opravdově. Přiblížíme se králíčky, podíváme se na králíky. Vypadají hodně lákavě, i přesto, že to je jenom plast. Tady jsou, můžete vidět žabky, myšky, tohle by měla být bílá čokoláda, to je šílený, a tady tohle je zmrzlina, jo? Wow, jako jestli tohle, kdyby to opravdu bylo, opravdu, nedokážu si to představit, že tohle někdo jí prostě, to je moc, moc, moc sladkého. Hyblivé schody a spousta obrazů. Tady se podíváme na nějaké kostýmy. Ten vlevo mě teda úplně nezaujal. Jako Harry Potter fanouška ano, ale jako fanouška profesora určitě ne. Tohle je hodně cool efekt. A ještě se podíváme tadyhle vpravo na ten obrovský kotel, protože to mi neříkejte, to je šílený. V porovnání takhle s člověkem, to je teda obrovský. Rozhodně v tomhle videu nesmí chybět postel z Gryffindorské neboli Nebelvírské ložnice. Tamhle se podíváme na něco, co měli, tedy možná měli na stole. Máme tam nějakou křišťálovou kouli, vidím tam plánek Quidditch. Takže tohle by mohlo být Harryho nebo Rona, protože ti hráli Fumfrepal. Je tam sklenice, asi na vodu, protože já taky mám ráda vedle postele teda sklenice s vodou. A tamhle máme zrcadlo s nějakými paňskými doplňky. A tadyhle bude župan. Tohle mi sedí spíš na Rona, to by mohl být Ron Weasley. A opět věc, která mi tady vždycky strašně uchvátí, jsou ty ponožky prostě. Tady máme kostýmy z druhé části Relikví smrti. Tamhle máme Harryho v červené mikče. Tadyhle máme Rona, který je pěkně ošmudlaný a pěkně roztrhaný. A tady je Hermiona Grangerová. Můžete vidět, že tu bundu má pěkně pomačkanou. Taky se nemůžeme divit, když to nosili několik dní za sebou, že jo? Podíváme se na nějaké detaily společenské místnosti. Podíváme se tady na stůl. Co tu máme? Máme tady nějakou kuličkovou hru. Tamhle je brk, který se používal jako pero, a nějaké knihy nebo sešity, do kterých se dá psát. Tam jsou další brky. Co máme tady? Co to jako je tohleto? Oh,
to je zamotaná kravata v míse, ok. Máme tady čokoládovou žabku a tamhle vzadu jsou nějaké lektvary, zajímavé. Vzadu máme dřevo do fireplace, což je obrovský krb, ale obrovský. Máme tam zároveň i zrcadlo. A tadyhle můžeme vidět nějaké kostýmy z Milzelu, tohle je teda konkrétně přímo školní hábit. Tady na stole jsou ořechy. A když se podíváme přímo na ten krb, tak má krásný efekt, kde to vypadá, že opravdu hoří. Když ve skutečnosti je to jenom světlo a kouř. Tahle společenská místnost, to je konkrétně Nebelvír a tady můžeme vidět schody nahoru, které vedly teda do těch ložnicí. Tamhle nahoře můžeme vidět úplně nahoře nad tím kostýnkem nápis Girls, co znamená, tam jsou teda holčičí ložnice a tam vlevo budou teda klučičí ložnice. Můžete vidět, že všechen ten nábytek je prostě úplně starý, zašlej, tvořený pro ten film, protože bradavice vlastně byly hodně staré. Hodně generací se vystřídalo v Radovicích a spousta těch detailů je fakt nádherná. Tamhle vzadu, prostě úplně vpravo, je sklenice, na které je dýně. Budeme se podívat do ředitelny, pana profesora Brumbála. Tamhle můžeme hezky vidět, bere se bez obličeje teda, ale máme tam jeho kostým. A bohužel, o, tady je, je tady Fénix. Fénix je naprosto nádherné zvíře. Tady se můžu podívat, co má na stole. Má tam nějakého draka. Tady ho má spolu ostatních. Samozřejmě tero a nějaké pergameny. Asi. Podíváme se, jestli nám to něco ukáže. Oh, něco nám to ukáže. Wow, tak tohle je naprosto boží. Moje nejoblíbenější replika ze všech filmů, kterou bych si měla vybrat, tak bude tenhle pohár. Snažím se ho vždycky sehnat, mám různé varianty poháru, ale takovýhle nádherný a ještě ke všemu, v podstatě takový třpitivý, protože je popraskaný, nemám. Učitelé lektvaru, jako vždy, stojí tady profesor Snape, dohlíží na své studenty, asi se tam vytváří nějaký lektvar. Tady se nacházíme na ministerstvu kouzel, kde můžeme vidět naprosto nádherné kusy budov. Víceméně můžeme tady vidět tady i nějaké kostýmky. Tyto dva kostýmy moc dobře známe. V tomhle kostýmu byl Harry a v tomhle byl Ron. On Christmas Day, when Harry runs down in the Gryffindor common room and finds this, his very first Christmas present. And voila! Pretty much invisible there. I could just be a head bobbing along in the air if I wanted to. So that's pretty much how it works. And he's holding it like this. So pretty spooky. Come on.
Tohle je jeden z mých nejoblíbenějších momentů v Harry Potter filmech, kdy vlastně Hermiona s Ronem a s Harrym utíkají na tomhle drakovi. To je tady úplně nově, jsou tyto obrazovky, které... A tadyhle máte cool momenty. Tohle je teda, jak se natáčel film, jak se předávali lidi do filmu. Vy si jenom najdete vlastně část, která vás zajímá, a rovnou si můžete zakliknout i část, která vám ukáže přesně detail. Víte, jak jsem vám říkala, že se budou mít plišáka, takže se zblázním. Tenhle je ale hnusnej. Podívejte se na ten obličej, to je úplně nechutný. Fujky. Jak se to může někomu líbit? 24 liber stojí, což je hodně, hodně peněz. Ale jako... Vždyť je ošklivej, kdyby mu udělali líp ten obličej. Tenhle drak ovšem, to je asi maďarský trnoocasí, ne? Ten je mnohem hezčí. Kolik stojí maďarský trnoocas? Tenhle je zdarma. Tenhle je asi taky zdarma. Tak co ten poslední? Hele, všechny jsou zdarma. No, ani jeden z nich nemá cedulku, nemá na sobě cenu. Tím pádem nemůžu teda říct, kolik stojí. Ale ukažte mi. Ten stojí 20. Ten stojí 29, no tak kolem 20 bude stát tenhle ten. Ale nemají tady vůbec cenu. Jinak, abyste si uměli představit, tak 20 liber je cca 600 korun asi.